Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes bude řeč o jednom velmi nízkém týru, konkrétně druhý týr americké linie, lehký tank prémiový s názvem T1E6. Tenhle ten malý nezbedníček nám byl darován, nebo některým z nás, tuším, že v roce 2012, nebo na konci roku 2012, nějak v rámci nového roku nebo na Vánoce, už si to nepamatuju, pak ještě bylo snad nějaké druhé kolo, zkrátka takhle nějak různě se dal získat, jestli se objevil v e-shopu, myslím, že ano, všechny tyhle ty mouchy stojí pár korun, takže je to skutečně něco, co spíše pro sběratele by mělo být zajímavé, protože vždycky tyhle ty nízké týry prémiové mají své alternativy, většinou tomu tak je. No a T1E6, co za těch pár kaček dostanete, nebo co jste dostali, pokud jste ještě k tomhle stroji si nenašli cestu v garáži, tak co jste vlastně dostali za tančík. Tenhle ten stroj je v mnoha ohledech, už to mohu říct na začátku, průměrný, v některých ohledech je velmi dobrý a snad jenom jedna věc se týká toho, že ten stroj je v ní opravdu velmi špatný. Ale všechno má svůj vývoj a všechno musí být po pořadě, stejně tak v recenzi od Superkravaťáka. Takže nejprve se podíváme na dělo. Máte zásobník, který má 5 nábojů a mezi těmi náboji je pouze půl sekunda, s tím, že doba úplného nabití je 5 vteřin, což si myslím, že je hodně dobré, s tím, že tedy dáváte průměrně poškození za 30. Alfu máte zkrátka 30, je to tier 2, potkáte maximálně trojky, tak byste asi ani moc více chtít neměli. Řada strojů tam má 40 poškození, ještě pak je o něco více některé stroje, mezi tedy se bavíme lehkými tanky na druhém týru, ale vy máte ten zásobník 5 nábojů, 5x30 je 150, než bych se zamyslel, kolik je 5x30, ale říkal jsem si, jestli jsem neříkal 5x3, takže 5x30, 150, a to znamená, že vy za 5 sekund jste schopni vyprodukovat poškození 150, což na tier 2 je hodně dobré, to si myslím, že je potřeba ocenit už na začátku. No, jak jsme v tom s časem zaměření, 1,9 sekundy, super, přesnost už je vše horší, ale tak to ty zásobníky, prostě to je jasné, dostřel 400 metrů, klasika u těch záležitostí low-tierových. Na goldu, respektive na základní munice na APčku, máte pouze 33 průbojnost a 53 na goldu. Samozřejmě, jak říkám, jezdíte proti těm týrům 2-3, takže zase tu penetraci nepotřebujete nikterak extra velkou, ale přece jenom někdy by se hodila o něco vyšší. No, tak to máme dělo. Když se podíváme na ta čísla postupně, tak vidíte, že rychlost rotace věže nějakých skoro 40 stupňů za sekundu, a jako není to nic nejlepšího, ale takový už je život, nemůžete mít vše nejlepší. Minus 10 stupňů sklopení děla je moc pěkné, ono, ta věž je docela vysoká, takže to dělíčko prostě sklopíte takhle dolů, takže minus 10 stupňů, super. 15 stupňů z dvěch, to už je horší. No a vidíte, že já tady mám vlastně bratr ve zbraní, mám tady 100% posádku, mám tady ventilaci a nemám tady nabiják, pochopitelně. A dostávám se na dobu nabití 4,59, což si myslím, že je velmi zajímavé. Za 4,59 dát 150 poškození, potenciálně, to zní zajímavě. Jinak poškození za minutu máte jedno z nejlepších mezi lehkými tanky na týru 2. Na to pozor, i když zásobníček, tak v tomhle ohledu jste moc dobří. Dobrá, to bylo dělo, a co pancíř? Pancíř pochopitelně jako lehký tank žádný nemáte, nemá cenu vůbec tady tuhletu položku řešit. Pojďme na pohyblivost, protože ta je hodně důležitá u lehkých tanků. T1E6 rozhodně má co nabídnout. Ten poměr koní na tunu 26,44 je velmi pěkný a to vám dává maximální rychlost přes 48 km za hodinu, což je jeden z nejlepších výkonů nebo nejrychlejších tanků T1E6 mezi tedy lighty na druhém týru. Takže určitě naplňuje tuhletu základní vlastnost pro lehké tanky.
Rychlost otáčení korby 45 stupňů také se s tím rozhodně dá žít. Co je ale rozhodně nedobré, tak to je dohled. V základu máte těch 260 metrů, což je docela dost velká bída a jste mezi nejhoršími stroji na týru 2, tedy mezi lehkými tanky. No, pokud byste chtěli tenhle ten stroj nějak využívat třeba na vydělávání, tak můžete, neříkám, že nevydělává tenhle ten stroj, umí si nastřílet a tím pádem umí i vydělat. K tomu, abyste byli úspěšní, tak budete potřebovat i občas goldit. Samozřejmě to profit snižuje. Pojďme si říci, co to znamená. 800 kreditů za jeden APC náboj, máte 5 nábojů, takže ten zásobníček vás přijde na 4000. Musíte si tedy velmi dobře rozmyslet, na koho střílíte. Nábojů je dost, 60 jich mám APček, 20 jsem do goldu. No a spotřební doplňky Svatá Trojice, opravárenská sada, lékárnička a k tomu hasičák, s tím, že jsem neměl zkušenost s tímhle strojem, že bych hořel, ale samozřejmě možné je úplně všechno. Na druhou stranu, co si na takovýchhle nízkých týrech dávat, chcete si tam dát prémiové žrádelko, to asi ne. Jinak ventilace, co se týká technických doplňků nebo technického vybavení ventilace, aby mi zlepšila posádku ve všech ohledech. Už tady mám i optiku, abych přece jenom nebyl tak slepý a pohodnila, protože to doměřování nebo míření je opravdu špatné. Na druhou stranu tenhle ten stroj je opravdu na to, aby bouchal to poškození zblízka. A na třetí stranu, co si tady dát jiného? Dobře, maskovací sítě, ale to je takové jako... To využijete na strašně málo mapách a jako spíše si tam dám klidně tu optiku, která z bídného tanku co do dohledu udělá průměrný, podprůměrný, aspoň tak. No, posádka, já tady mám posádku ještě vytáhnutou z různých tanků, ale pochopitelně to jako vždycky velitel žárovka, máte tady jenom 3 členy posádky, a velitel žárovka, Pak tam mám bratry ve zbraní, mám tady nějaké opravy, maskování, ostříží zrak, a takové je to od čeho něco, ale samozřejmě na ten dohled, když si to tady vyboostujete, je to určitě dobrá možnost. Mapa doly, nebudeme ztrácet čas porovnáváním tohle stroje s konkurencí, hlavně na těch týrech 2 je strašně těch prémiáků, ale bylo by asi fajn to srovnat i s neprémiáky a myslím si, že ta recenze nebo skoro recenze, pseudo recenze by narostla do nebývalých rozměrů. Takhle si pojďme ukázat rovnou akci. A vidíte, T7 Combat Car, jak skončil. Jo, jenom trošku jsem si dával práci s tím zaměřením a 141 poškození jsem tady rozdal. To je to, co je na tomhletom stroji opravdu perfektní. Ten potenciál toho poškození, které můžete rozdat právě tím zásobníčkem. Jinak ještě stojí za povšimnutí, že ten stroj je hodně takový uzoučký. Není nízký, to ne, ale uzoučký a to vám v určitých situacích by mohlo také docela výrazně pomoci. Ale jak jsem naznačil, nemáte žádný pancíř, takže a nemáte hlavně moc HPček na rozdávání, takže musíte to hrát hodně chytře, neustále sledovat, kam se soupeř kouká, jestli už vystřelil a podobně. Já jsem přece jenom na toho M2 Lighta nechtěl jen tak z Bůh darma jezdit, PZ2 tam spáchala sebevraždu. Jinak tady jste mohli krásně vidět to TDčko, jak bylo daleko, už v podstatě na hranici toho mého dostřelu a i ta přesnost. Prostě. Nemůžete opravdu mít všechno, zásobník jedna věc, ale druhá věc je, že nemůžete čekat, že to bude nějaký TDčkovský sniper. Tak, M2 Light už snad bude hotov, Tetrarch se o něj postaral, což je super, a tamhle PZ2. Nechtěl jsem tam zůstávat déle, než je nutné, Artina se ještě o něj postarala, já sám jsem mu dal nějaké rány. A viděli jste také, jak rychle ty rány rozdáváte. Jak rychle ten zásobník prostě vyplácá ty náboje, což je super. Ale samozřejmě ta penetrace, pokud nechcete goldit, tak to může být někdy horší. Já jsem tady dál už nestřílel, chtěl jsem si na něj nalijet zblízka. Nevadí, že tam byl nějaký put damage, ale tím, že prostě rychle plácáte ty rány, tak ten soupeř nemá šanci v podstatě zareagovat a hlavně vy máte za těch 5 sekund nabito,
což je vaše velká opravdu výhoda, zvláště když to se soupeřem hrajete tak na to přestřelování, takové to peak and boom, tak on vždycky bude v tom nevýhodnějším postavení. Tak bohužel tady Japonec má hodně HPček, takže rozdat mu tolik poškození ani nemůžete, ale já jsem mu dal v podstatě 159 poškození na ten zásobník. Jo. Od tieru 2 myslím si, že nemůžete chtít víc. Tak, také to je nad možnosti tohoto stroje, tam trefovat nějaké tanky za pohybu, nebo pohybující se tanky, to zase má to své limity. A jak jsem naznačil, sniper to rozhodně není, je to naopak takový ten přepadávač. Tu rychlost na to celkem máte, vidíte, že i v tom těžším terénu se dostanete k té maximálce, což je také fajn, zrychlení to také má. A tady můžete vidět, jak uzoučký je. Což někdy může být docela i výhoda. Byl jsem naspotován, patrně ta T26 mě naspotovala z toho kopce, ale možná také ne, možná to byla ta IKEA. V každém případě PZ2 má hodně HPček a to nechci. Nechci se pouštět do nějakého dobrodružství. Takže potřebuji, aby mi pomohli spojenci, kteří jsou plní. Takhle už je situace úplně jiná. 81 HPK je pro mě bez problému, ale je tam v dělíku, neskopím na ně dělo, chtěl bych, ale zase nechci se nechat trefit od TDčka, takže to otáčím. I tak jsem dostal od PZ2 naštěstí jenom za 10 a teď jsem tady trošičku mezi mlýnskými kameny, ale dostal jsem soupeře pod tlak. Přemýšlím, jak to nejlépe zahrát. 9-10 nechci zbytečně ztrácet hápka. Na druhou stranu obávám se, že bych tady asi nezvládnul jet na to TDčko, aniž bych dostal. Tak, ale tady bezvěživé TDčko, to je něco pro mě. A odflákl jsem to. Kdybych to neodflákl přes tu automatiku, bez problému bych tu IKEA dal. Tak, Artina vystřelila, spotnula se, což je super. Já otáčím věž, ale ještě to chviličku trvá. Doměřuji si, ona ale zase nenabíjí až tak málo, nebo až tak krátkou dobu, takže snažím se pořád hlavně být nespotnut tady od těch dvou nezbedníků a divím se trošku, že Artina to neskoušela znovu. Na druhou stranu, no, to je jedno, v každém případě zkouším to ještě na Artinu na blind, tam IKEA mě cinkla, což je moje, řekl bych, velké štěstí. No a teď už je to jenom o tom, jestli dokážeme vyzrát tady na nepřátelé. Naštěstí PZ2 už si mě nevšímá a už jsem si dával trošku pozor, nebo důkladnější jsem byl v té střelbě, ale i tak PZ2 nezhynula mou rukou. No a teď už zbývá jenom to TDčko. Chlapec je tady, má 47 HPek. No, vypadá to, že byli dokonce AFK, nebo jestli se mi to zdálo, myslím, že ano. V rychlosti tabulka tankista první třídy, mám tady ještě spojence. Určitě dá se nastřílet s tímhle storem, ne že ne. Důkazem toho druhá tabulka, 683 poškození, 2 kily a myslím si, že kdybych to neflákal tak, jak je mým stylem a nedával tolik tu automatiku, tak bych mohl mít klidně 750-800 poškození, což si myslím, že na dvojku není vůbec špatné. Poslední část té tabulky, mám tady 22 000 kreditů čistého, což už je docela zajímavé, skutečně musím potvrdit, že tady tahleta dvojka vám dokáže vydělat nějaké kredity, zvláště pokud jste třeba na začátku nebo nováček, tak vás může překvapit, že ten přísun kreditů od tohoto stroje je poměrně solidní a z tohle pohledu můžete být určitě stejně E6 spokojeni. A máme tady rovnou druhou bitvu, mapa Himmelsdorf, a já jsem si říkal, že přeci jenom pro tyhle ty zásobníčky, jako je T1 E6, je vždycky lepší ta městská zástava, protože tady spíše někoho překvapíte v těch uličkách za těmi baráčky a muldami a tak dále. Pojďme si tedy ukázat z tohle pohledu přivětivější prostředí. Na druhou stranu vidíte, že matchmaking je nejhorší možný. Takže co v takovém případě a je potřeba stejně E6 v takovém případě goldit, ukážeme si v následujících chvílích.
A vidím, že ta T46 je tam tak nepříjemně vepředu. Na druhou stranu nechci se nechat trefit, pokud bych najel tam tou opačnou stranou toho domu. Říkal jsem si, najedu 146, možná ho dám takhle na ty, na ten zásobník, ale za prvé mi tam ta 127 vjela a za druhé ta T46 používá ten nesmyslný gun, takže mi dal ABčkem za 92. No v takovém případě jste prostě skoro v loji, víte jak dlouho mířil a tak dále, ale to nechcete, to je přesně ten začátek, který prostě nechcete. Já neříkám, že jsem tam nevyjel na Jantara, na druhou stranu prostě tohle to je přesně to, co nepotřebujete, dostat takovouhle šlahu a pak co, pak musíte být ultra opatrní. Tak, jeden náš zmodral, super. No, jak říkám, ještě tam najela ta 127, takže bych možná rozdal více poškození. Na druhou stranu už to musím hrát opravdu opatrně, ale Japonec se přepočítal, trošku jsem se snažil do něj něco vysypat, podařila se nakonec jedna střela, ale to vůbec nevadí. Víte, že tu rychlost mám a tady PZ2, zase PZ2. Škoda té jedné střely toho jednoho bouncu, protože to už by bylo po PZ2. Ale nestalo se tak, ale to nevadí, protože i tak mám tady další adepty, další zájemce o mé výstřely. A zase, opět, kdybych to neodflákl, kde jsem mohl být? Přesně, mohl jsem být ve vodkovském ráji, protože bych si dal další kill. Tady se M2 Medium podařilo nakonec ubít těmi náboji a tu rychlost neustále využívám, snažím se dojet na nepřátelé, co to jde, a zasypávat je těmi střelami a PZ2, další PZ2 tentokrát končí mou rukou, což je super, 3 killy, strašně rychlá bitva, ale takovéhle bitvy vám vůbec nevadí. Je to totiž takový velký paradox, jak já říkám u řady tanků, že prostě potřebujete delší bitvu, že ty krátké bitvy jdou proti vám, proti vašim zájmům, tak je tady pak T1E6, takže rychlost bitvy není proti T1E6, máte rychlost, máte zásobník, který strašně rychle přibíjí a máte velký potenciál toho zásobníku, nebo velký potenciál poškození na ten zásobník rozdat. Takže tohle to všechno jde ruku v ruce, že trošičku u T1E6 se v tomhletom vymyká a proto zvlášť ty lootierové bitvy, které jsou opravdu velmi rychlé, nemáte s nimi problém. Půjdeme dál. V druhé bitvě to bylo o něco menší poškození, na druhou stranu ta bitva trvala nepoměrně kratší dobu, i přes to 515 poškození, opět narážím na to, že měl jsem tam nějaké střely, které jsem prostě odflákl, nebyl problém podle mého zase nastřílet si třeba aspoň 600, možná 650, ale 600 určitě ano, když bych se držel při zemi, a to zdaleka nemuselo dopadnout ještě tak dobře z pohledu našeho týmu. Vemte si, kolik si můžete nastřílet, pokud ten váš tým se trošičku neúplně nevynasnaží vyhrát a bude trošičku levý. Ty vaše možnosti jsou opravdu veliké. Čemuž pak bude odpovídat i ekonomický výsledek. Vidíte, že za vlastně nějaké 2,5 minutky a vyděláno 19 tisíc, no skoro 20 tisíc, když to takhle vezmu. A myslím si, že nemůžete si přát nic lepšího, než s loutýrem odehrát za 3 minuty prostě bitvu a mít z toho 20 tisíc. A myslím si, že pro každého, kdo začíná s vodkem, jsou to zlaté nebo zlatě vydělané kredity a docela i zábavné. A tady už se dostáváme k celkovému závěrečnému hodnocení tohoto stroje, jaký tedy T1E6 je. Měl bych si jej pořídit, bude mě bavit, co od něj čekat. A pokud jste nezachytili ty informace doposud, tak shrnu to pro vás. T1E6 stojí to pár korun, takže rozmyslet se, jestli si to koupit nebo nekoupit, respektive pokud byste náhodou šlápli vedle, tak myslím, že ekonomicky neutrpíte, ale přesto samozřejmě každá koruna dobrá. A co tenhle stroj má, co může nabídnout? Může nabídnout zmíněnou rychlost, může nabídnout velké poškození na ten zásobník i dokonce paradoxně poškození za minutu. A no a může nabídnout zábavu, jak to u většiny těch zásobníků bývá. T1E6 není výjimkou, zábava se určitě koná v podání tohoto stroje, penetrace občas může trošku haprovat, ale máte tu rychlost, abyste ty tanky objížděli a hold někdy někoho neprostřelíte, i to se může stát. Celkově za mě docela
podařený kousek dárku, který VG rozdávalo, ale já říkám, mám pocit, že to bylo nějak v prodeji a určitě i bude někdy v prodeji. VG se v tomhle tom chová poměrně jasně, prostě prodá cokoliv. A tohle to je zrovna low-tierová zábava, která ještě navíc vydělává, co víc od toho chtít. Dobrá, takže to je recenze na T1 E6, doufám, že pro vás byla užitečná, že se vám líbila, pokud tomu tak bylo, tak jsem jedině rád. Stejně tak budu rád za to, když dáte k videu svůj like, přidáte případně komentář, jestli máte zkušenosti s tímhle strojem, také jestli zazdělíte tohle video, potěšíte mě dvojnásob. Ještě více potěšíte, pokud zanecháte odběr na mém kanále, pokud už ho máte, tak jej zachovejte, prosím. Dobrá, to už je úplně všechno, já se budu těšit u dalších replayů, návodů a samozřejmě také recenzí z Vodka a zvu vás také na občasné streamy na Twitchi. Mějte se.